Sri Shukadeva Goswami said, "My dear king, in the opinion of some learned scholars, 8 smaller islands surround Jambudvip. When the sons of Maharaj Sagara were searching all over the world for their lost horse, they dug up the earth, and in this way 8 adjoining islands came into existence. The names of these islands are Svarnaprashta, Chandrashukla, Avartana, Ramanaka, Mandaraharina, Panchajanya, Simhala, and Lanka." Překlad Šri Šukadeva Goswami pravil: Můj milý králi, podle názoru některých učenců obklopuje Jambudvíp 8 menších ostrovů. Když synové Maharáže Sagara hledali po celém světě svého ztraceného koně, rozkopávali zemi a to vedlo ke vzniku těchto 8 přilehlých ostrovů. Jmenují se Svarnaprasta, Chandrashukla, Avartana, Ramanaka, Mandaraharina, Panchajanya, Simhala a Lanka. Report by His Divine Grace A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupada. In the Kurma Purana, there is this statement about the desires of the demigods. Anadhikarino deva svargasta bharatodbhavam vanchant yatma vimoksharta mudrekarte dhikarinaha. Although the demigods are situated in exalted positions in the heavenly planets, they nevertheless desire to descend to the land of Bharatvarsha on the planet Earth. This indicates that even the demigods are unfit to reside in Bharatvarsha. Therefore, if persons already born in Bharatvarsha live like cats and dogs, not taking full advantage of their birth in this land, they are certainly unfortunate. Význam v Kurma Puráně je následující výrok o touhách polobohů. Anadhikarino devách svargastha bharatbhavam panchantyatma vimokšárta mudré karte dhikarinach. Přestože mají polobozy vznešené postavení na nebeských planetách, přejí si sestoupit do Bharata Varši na planetě Zemi. To naznačuje, že k pobytu v Bharata Varše nejsou způsobilí ani polobozy. Když tedy ti, kdo se již v Bharata Varše narodili, žijí jako kočky a psy, aniž by dokonale využili svého zrození v této zemi, lze je nepochybně považovat za nešťastníky. Shri Shuka Uvacha Jambudvipasya Charajan Upadvipan Ashto Haika Upadishanti Sagaratmajar Ashvan Vaishana Imam Mahim Parito Nikana Dabir Upakalpitan Tad Yata Svarana Prashtas Chandra Shukla Avartano Ramanandako Mandara Harina Panchajanya Simalo Lanketi Om Agyanati Mirandasya Gyananjana Shalakaya Chokchuram Bharatam Jaina Tasmai Shri Gurave Namaha. So the story behind this is that sons of Maharaj Sagara were searching for lost horse. Příběh za tímto veršem je, že synové Maharáže Nagary hledali svého ztraceného koně. Horse was to be used for a sacrifice. Toho koně chtěli použít k oběti. There is such a thing as Ashvamedha sacrifice in the Vedas that allows a horse to be sacrificed in the fire. Je Ashvamedha yagya, což znamená, že se kůň obětuje v ohni. And this sacrifice, the horse either comes out again with a new body from the fire. A buď ten kůň vyjde s novým tělem z ohně, refreshed body. This proves that the mantras were chanted properly by the brahmanas. Což dokazuje, že brahmani chantovali a zpívali ty mantry správně. So it's not like slaughtering an animal with
with no ability to bring the animal back to life. Čili to není stejné jako jednoduše popravit zvíře, kdy už nemáme žádnou možnost ho přivést zpátky k životu. Although this sacrifice is acceptable according to the Vedas in certain ages, but not in Kali Yuga. Podle Véd tato oběť je možná v určitých věcích, ale ne v Kali Yuze. So once Indra, the king of heaven, is famous because he's performed 100 horse sacrifices. Indra, král nebes, je známý tím, že vykonal 100 těchto obětí koně. It's not easy to perform a horse sacrifice. Není to jednoduché vykonat oběť koně. Requires expert brahmanas. Je potřeba k tomu mít expertní brahmany. And it requires a great deal of gold, because all the paraphernalia for the sacrifice must be made of gold. Je potřeba obrovského množství zlata, protože veškerá parafernálie pro oběť je ze zlata. And grains must be offered in the fire. A musí se obětovat do ohně obiloviny. It requires a tremendous amount of wealth to perform. A je potřeba velkého množství bohatství, aby jsme ji vykonali, tuto oběť. So Prithu Maharaj, he wanted to perform also 100 horse sacrifices. Prithu Maharaj chtěl také vykonat 100 obětí koně. That was the standard of the, because Indra had set the standard, so Prithu Maharaj also wanted to. Takže to byl standard, který král Indra ustanovil a Prithu Maharaj to chtěl také udělat. So he performed 99 sacrifices. Tak on jich vykonal 99. And when he was about to perform the 100th sacrifice, Indra stole the horse. A když chtěl vykonat tu 100 oběť, tak Indra ukradl toho koně. So we see that even such jealousy or envy exists in the upper planetary systems. Takže můžeme vidět, že takováto žárlivost nebo dokonce závist existuje i na vyšších planetárních systémech. It's all over the material world. Everywhere there's this tendency to want to be honored and have prestige and like that. Všude v materiálním světě existuje tendence být uctíván a získat prestiž. Indra did not want that someone else should also have the distinction of having performed 100 horse sacrifices. Indra si nepřál, aby někdo jiný než on měl také tu výjimečnost, že vykonal 100 obětí koně. But once he stole the horse, then he had to flee because Prithu Maharaj was very powerful and his sons also were very powerful. A jakmile ale ukradl toho koně, musel prchat, neboť Prithu Maharaj i jeho synové byli velmi mocní. And so Indra was fleeing. Takže Indra prchal. Indra can take different forms. He can even make himself invisible and disappear and do so many things. Indra může vzít na sebe mnoho podob, může se dokonce udělat neviditelným a další věci. So then they recovered the horse and they were going to perform the sacrifice again, and Indra stole the horse again. Recover? Yeah. They managed another one. Somehow or other, Yeah. they tried to perform another sacrifice and Indra stole the horse again. Takže pak chtěli vykonat znova tu oběť a Indra jim znova ukradl koně. And he would take different forms. He would appear as like a sannyasi. He would make up different types of sannyas dress. A on na sebe bral různé podoby a přišel třeba jako sannyasi. So then he would be chased by Prithu Maharaj's son. A potom ho honil syn Prithu Maharaje. And Prithu Maharaj's son was very angry. He was even thinking of killing him. A ten syn Prithu Maharaje byl velice rozhněván a přemýšlel o tom dokonce, že zabije krále Indru. Then finally, one of the
either the Lord or some very exalted personality came there and told him that, no, you can't kill Indra, and why don't you just accept 99 sacrifices, Maharaj Prithu, you don't need to do 100. A na konci pán nebo jiná vznešená osobnost přišla a říkali, neměl by si zabít krále Indru, to není v pořádku, přijmi jednoduše, že jsi udělal 99 obětí. Because if you try to do 100, then Indra will just keep adopting more and more devious ways to steal the horse. Protože pokud se budeš trvat na tom udělat 100 obětí, tak Indra bude pokračovat v tom, že bude dělat různé nepěkné věci, jenom aby vždy ukradl toho koně. And after all, he is the king of heaven, so he wants to have some distinction. A konec konců on je král nebes, tak chce být nějak výjimečný. So Prithu Maharaj accepted that. Takže Prithu Maharaj s tím souhlasil. Sometimes we may have our plan, but it may not be Krishna's plan. Někdy my můžeme mít svůj plán, ale nemusí to být Krishnův plán. We have to be sensitive to Krishna's plan. Musíme být citliví ke Krishnovu plánu. I might want to accomplish something very extraordinary in a certain period of time, but it may not be possible. Já můžu v určité době chtít vykonat něco neobyčejného, ale nemusí to být možné. Krishna may want me to accept some patience or a more humble position, something. Krishna může po mně chtít, abych byl víc trpělivý nebo přijal pokorné postavení, něco takového. That's one point. Another point here is that Srila Prabhupada is making in the purport is the great benefit of taking birth in Bharatvarsha. Takže to je jeden bod a druhý bod, který Srila Prabhupada dělá ve významu je, že je velice důležité narodit se v Bharatvarsha. Here Bharatvarsha is referring to the land of India. Zde Bharatvarsha znamená země Indie. At least in the present. Alespoň v té době. Because formerly the whole planet was known as Bharatvarsha. V současnosti, protože dříve celá planeta se nazývala Bharatvarsha. Because Vedic culture was all over the planet. Protože védská kultura byla na celé planetě. It's like I met a man yesterday at the airport and he asked where this Krishna consciousness was coming from, and I said, well, it's coming from India at the present. Já jsem potkal na letišti člověka a ten se mě ptal, odkud Krishna vědomí přichází, takže jsem mu vysvětlil, že z Indie. And he said he was from Tibet. On říkal, že z Tibetu. And he said, yes, it's all the same culture. It's all, formerly it was all one culture. That's correct. A on říkal, to dříve byla jedna společná kultura. We see formerly the Vedic culture was all over the planet. Now it's becoming restricted. Dříve byla védská kultura na celé planetě, nyní je to už to místo zúženo. But then again, by Lord Chaitanya Mahaprabhu's Sankirtan movement, it's expanding all over the world, the Vedic culture. Ale potom milostí Chaitanya Mahaprabhu se opět védská kultura rozšiřuje po celém světě. One who's born in Bharatvarsha, who takes his birth in India, has a great opportunity because Krishna appeared there and Lord Ramachandra appeared there and Prithu Maharaj appeared there. So many, Lord Chaitanya, Krishna himself. Ten, kdo se narodí v Indii, v Bharatvarshe, tak má velkou příležitost, protože tolik podob pána se tam zjevilo. Pán Ramachandra, pán Chaitanya, Krishna. Very special place, special land. To je velice speciální místo. Krishna chooses to appear there and perform his pastimes. Krishna si vybral to místo, aby se tam zjevil a vykonal tam své zábavy. Very pious place. To je velice zbožné místo. And we can see that to be born in that culture, in that land, is beneficial because one then imbibes the culture of the Vedas, namely this celibacy and not eating meat, things like that. Zrodit se v této zemi je velice prospěšné, protože ten, kdo se tam narodí, tak přirozeně do sebe může vstřebat principy, jako je celibát, nejezení masa a další. I visited South Africa
many years ago for setting up a bhakti program, and já jsem před mnoha lety navštívil Jižní Afriku, abych tam začal s bhakta programem. at that time the devotees were mostly preaching among the Indian community in South Africa. V té době oddaní kázali hlavně komunitě Indů v Jižní Africe. So we, after one of the big festival programs, we invited the young people to come and join us for the Bhakti program training. Po jednom z festivalů jsme pozvali mladé lidi, aby se k nám připojili k tomu bhakta programu. So it happened to be just when school was out, the timing was good, so we had 21 young men came back with us. Čili to bylo zrovna, když škola nebyla, takže s námi přišlo 21 mladých lidí. There was also a ladies program. Také tam byly dámy. But among the men, from age 17 to 28, all 21 of them, none of them were married and none of them had had sex in their life. Ale z těch 21 mladých lidí, kteří byli mezi 17 a 28 lety, tak nikdo z nich nebyl ženatý nebo vdaný a neměli sex. It was very surprising for me, coming from the West. Bylo to velmi překvapivé pro mě, který přicházím ze západu. But that's the culture, because they were from the Indian culture and they had been restricted due to apartheid. They couldn't mix with the other groups, so they just followed the Vedic culture, which is no sex life until marriage. A to bylo v době apartheidu, takže oni pocházeli z indické komunity, která tudíž nebyla smíchaná s dalšíma lidma, takže oni přirozeně následovali védskou kulturu, což znamená žádný sex do svatby. So we can see there's some cultural advantages. Takže můžeme vidět, že jsou to i tyto kulturní výhody. Besides, naturally they're inclined for spiritual life, for spiritual knowledge. Další věc, oni přirozeně mají náklonnost k duchovnímu životu. If a program is organized there, a big festival or program, it's not like when Srila Prabhupada was there, they would get 30,000-40,000 people to come out in the evening for a program. Oni velice rádi chodí na ty programy, když jsou uspořádány, jako Srila Prabhupada, když dělal, tak přišli večer 30 nebo 40 tisíc lidí. They're inclined to hear about Krishna, to chant, to take association of holy men. Oni rádi naslouchají o Krišnovi, opěvují ho a sdružují se se svatými lidmi. So Prabhupada used to quote that verse a lot, that one who takes his birth in the land of Bharat should make his life successful by becoming Krishna conscious and then teaching to others. Prabhupada velmi často citoval ten verš, že ten, kdo se narodí v Bharatavarše, by měl svůj život dosáhnout k dokonalosti a potom kázat pro prospěch druhých. Even the demigods they're aspiring to take birth on this planet Earth during the time of Lord Chaitanya's Sankirtan movement. Dokonce polobozy chtějí se narodit v době Sankirtanové hnutí pána Chaitany v Bharatavarše. Because why? Because you can become fully self-realized in just one short lifetime by chanting Hare Krishna and fit to go back to Godhead. Proč? Protože se můžete stát plně seberealizovaní v pouhém jednom životě zpíváním Hare Krishna a být připraveni jít zpátky domů, zpátky k Bohu. You don't have to perform very severe austerities. You don't have to be born necessarily in a family, a very aristocratic family. Nemusíte vykonávat přísná odříkání, není nutné, abyste se narodili ve vznešené šlechtické rodině. You don't have to practice very stringent yoga, eightfold mystic yoga path. Nemusíme následovat tu přísnou 8stupňovou jogu. Lord Chaitanya and Nityananda have made the process of self-realization very, very simple in this age.
Pan Chaitanya a pan Nityananda udělali tento proces seberealizace v tomto věku velice jednoduchý. Simply by chanting the Mahamantra, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Jednoduše zpíváním Hare Krishna Mahamantry. How much easier can it get? Jak to může být ještě jednodušší? We're waiting for something easier. Čekáme na něco snazšího, jednoduššího. Or the point is, if we really want self-realization, well, it's very simple, very easily available. Otázka je, jestliže vůbec chceme seberealizaci, tak pak ale je to velice jednoduché. But sometimes we may, out of distress, come to Krishna. Arto, Jigyasa, Artarti, Gyanicha, Bharatash. 4 types of persons. So we may come out of distress or curiosity. A někdy, jak je řečeno, 4 třídy lidí přicházejí ke Krishnovi. Můžeme přijít ke Krishnovi, protože trpíme nebo jsme zvědaví. And then after our distress is relieved, then we again resume our program for sense gratification. A potom, co se naše neštěstí, utrpení je odstraněno, tak znovu začneme se svým programem smyslového požitku. Or maybe even increase it. Now I'll increase my program. I'll go to the heavenly planets and enjoy there. I didn't know that there was heavenly planets before. Teďkon můžu zvětšit smyslový požitek, protože předtím jsem nevěděl, že existují nebeské planety, takže teďkon můžu jít tam a užívat si tam. Before I was just thinking I would enjoy maybe in Czech Republic, maybe Paris. But now I hear that there's heavenly planets. Well, I'll go there. Dřív jsem si myslel, že si můžu užívat tady v České republice nebo možná v Paříži, ale teď vím, že jsou nebeské planety, tak to já půjdu tam. No, that's a waste. Ne, to je zbytečná ztráta. We miss the point of human life. To by znamenalo nepochopit význam lidského života. Lord Chaitanya Mahaprabhu, his incarnation was Vairagya Vidyanija Bhakti Yogam Shikshartam Ekapurusha Purana. Shri Krishna Chaitanya Shariridari Kripambudir Yastamaham Prapadye. His mission was to teach renunciation, vairagya, and knowledge, transcendental knowledge. Inkarnace Pána Chaitanya učila vairagya, odříkání, a vidya, transcendentální poznání. And that is all done through the process of bhakti yoga. A to všechno je uskutečněno procesem bhakti yogi. Lord Chaitanya is the most merciful incarnation. Pan Chaitanya je nejvelkodušnější inkarnace. He is appearing as a devotee in the mood of Srimati Radharani. Zjevuje se jako oddaný v náladě Srimati Radharani. So who can be more merciful than Srimati Radharani? She's always absorbed in arranging for Krishna's pleasure. Kdo může být milostivější než Srimati Radharani? Ona je stále pohroužená v myšlenkách, jak zvětšit Krishnovo potěšení. Shri Krishna Chaitanya Radha Krishna Nahi Anya. Lord Chaitanya is Radha Krishna combined. Pan Chaitanya je Radha Krishna dohromady. And we see, what did Lord Chaitanya do to please Krishna the most? He's chanting his holy names. A můžeme vidět, co dělal Pán Chaitanya, aby potěšil Krishnu nejvíce, zpíval jeho svatá jména. Krishna is mostly pleased with those who chant his holy names. Krishna je nejvíc potěšen s těmi, kteří zpívají jeho svatá jména. Because that will help us develop our love for him. Protože to nám pomůže rozvinout svoji lásku k němu. The holy name of Krishna is so powerful that it purifies the one who chants it. Svaté jméno Krishny je tak mocné, že očišťuje toho, kdo je zpívá. Even if we have some material motivations for chanting, the chanting will purify that. Dokonce, když máme nějaké materiální motivace pro zpívání, to zpívání to očistí. So we were not born in Bharatvarsha, but we're getting the benefit by association with
Srila Prabhupada and all the disciplic succession. My jsme se nenarodili v Bharatavarši, ale získáme obrovský prospěch, protože se sdružujeme se Šrílou Prabhupádou a se žákovskou posloupností. Fortunately, Srila Prabhupada came to the West and expanded the Sankirtan movement of Lord Chaitanya and enlisted so many Westerners in the Sankirtan movement. Naštěstí Šrila Prabhupáda přišel na západ a rozšířil hnutí pro vědomí Krishny a přivedl tolik lidí ze západu do tohoto hnutí. Now we're also part of Lord Chaitanya's Sankirtan party. Nyní my jsme také součástí Sankirtanové skupiny Pána Chaitanya. And if we continue like this, chanting every day, worshipping, preaching, taking prasadam, then we'll live very happily, and at the end of life we'll go back to Krishna again. A když jenom budeme pokračovat s tímto životem zpívání, uctívání Krishny, kázání, přijímání Krishna prasadam, tak budeme očištěni a na konci života se vrátíme znovu opět zpátky k Bohu. You have to be careful of committing offenses. Ale musíme být opatrní při vykonávání proti přestupkům. Or becoming too greedy to become wealthy or something like that. Nesmíme být příliš chamtiví, aby jsme chtěli zbohatnout. We can also read this last text. Evam tava bharatorottama jambudvipa varsha vibhago yuto padesham rupavarnita iti. My dear King Parikshit, O best of the descendants of Bharat Maharaj, I have thus described to you, as I myself have been instructed, the island of Bharatvarsha and its adjoining islands. These are the islands that constitute Jambu Dweep. Můj milý králi Parikšite, o nejlepší z potomků Bharaty Maharáže. Takto jsem ti popsal, jak jsem byl sám poučen, ostrov Bharata Varshu a jeho přilehlé ostrovy. Tyto ostrovy tvoří Jambu Dweep. Thus end the Bhaktivedanta purports of the 5th canto, 19th chapter of the Srimad Bhagavatam, entitled A Description of the Island of Jambu Dweep. Takto končí Bhaktivedantovy výklady k 19. kapitole 5. zpěvu Srimad Bhagavatamu nazvané Popis ostrova Jambu Dweepu. Well, this chapter is giving some description of our earth, and it appears that the earth is also connected with a whole planetary system. V této kapitole je popis planety Země a dozvídáme se, že planeta Země je také spojena s celým dalším planetárním systémem. Because there are at least 330 million planets in the universe. Protože ve vesmíru existuje alespoň 300 tisíc milionů 330 milionů 330 milionů planet. Tridasa pura akasha pushpayate, because there are that many demigods in the universe. Protože je tolik polobohů ve vesmíru. So sometimes for ease of description the universe is broken down into 14 planetary systems. Takže někdy pro zjednodušení je vesmír popisován, že má 14 planetárních systémů. And then that begins with Satyaloka and Tapaloka, Maharloka, Janaloka. Those are the upper 7 planetary systems. A to začíná se Satyalokou, Tapalokou, což je těch 7 horních planetárních systémů. And then the lower 7, Patala, Atala, Vitala, Sutala, 7 lower. A potom je těch 7 nižších systémů, Sutala, Patala. And we are in the Burloka, the middle planetary system. A my jsme v Burloce, což je prostřední planetární systém. Well, that is and then the description of the middle planetary system is being described here. Jambu Dweep is part of the middle planetary system. A zde je popsán ten prostřední planetární systém, jehož součástí je Jambu Dweep. So we are in that
they're called dvipa. Dvipa means island, just because they're planets floating in the ocean of space. Oni se nazývají dvipa, což znamená ostrov, protože se vznášejí v oceánu prostoru. So these planets are like islands. Just like if you're going in the ocean and you see an island that comes out of the sea. Well, similarly, these planets, they are floating in the ocean of space. Takže oni se nazývají ty planety ostrovy. To je stejné, jako když plujete po oceánu a vidíte tam ostrov země, tak stejně tak ty planety jsou jako ostrovy v prostoru. Not so to perfectly understand all the intricacies of the structure of this planetary system and the universe. Pro nás je to velmi obtížné nebo nemožné pochopit přesně všechny podrobnosti vesmíru a planetárních systémů. Well, we can get some hint here, because Shukadeva Goswami is saying, in the opinion of some learned scholars. Dostáváme tady takový náznak, třeba Shukadeva Goswami říká podle názoru některých učenců. That means there may be some other opinion of other learned scholars. Což znamená, že můžou být také názory jiných učenců. We shouldn't get too disturbed if we don't fully understand the structure of the universe as it's described here. Neměli bychom být znepokojeni, když plně nepochopíme popis vesmíru, jak je zde dán. At least we can put our faith in this description rather than the description of the material scientists. Spíše bychom ale měli důvěřovat tomuto popisu, než popisu moderní vědy. If we think this is difficult to accept, what they're presenting is much more difficult to accept. Jestli si myslíme, že toto je obtížné přijmout, to, co oni představují, je mnohem obtížnější přijmout. And they're always changing it. They're always making it more fantastic. A oni to stále mění a dělají ty popisy víc a víc fantastický. It's the American tendency to always, make it like Hollywood. So they want to make it, everything has to be very, extravaganza. To je americká tendence dělat všechno jako Hollywood, takže stále přehání. So now they have this theory that the galaxies, the furthest galaxy is, I don't know how long, what is it? A few 100 million light years away. Takže teď přišli s tou teorií, že nejvzdálenější galaxie je několik set milionů světelných let vzdálená. Very extravaganza. Yes, it's so far away that the light that we're seeing now, those galaxies have already self-destructed in the light we're seeing because it takes so many millions of years to come here. Oni hrozně přehánějí, říkají, že to světlo, které k nám přichází, je z galaxií, které už dávno sebe sami zničili, ale letí to sem tolik milionů let, tak to teď vidíme. Amazing. And then how do we get all this information? Well, they speculated that because they saw some little red shift on some... A jak my získáme tyto informace? Oni vyspekulují, protože vidíme nějaký posun červeného světla v něčem, tak... They went to some instruments and it showed a little bit of a red shift due to a Doppler effect and this and that. Takže mají nějaký Dopplerův efekt a posunulo se jim v nějakým instrumentu trošku červené světlo, tak tohle. And because of that, it makes it an extra 500 million light years away. A díky tomu je to o dalších 500 milionů světelných let dál. And if it's not quite as red, then on the thing, then it's only 200 million light years away. A když to není zas tak úplně červený, tak je to jenom o 2 miliony světelných let dál. So where's the proof? Give us some proof. Takže kde je nějaký důkaz? Dokažte to nějak. Oh no, there's no way to prove it. Neexistuje How can you prove it? No one's gone there. Nejde to dokázat, nikdo tam nebyl. You can't send a rocket there and have it come back, or a satellite. Nemůžete tam poslat raketu nebo satelita, aby přiletěli zpátky. So we're just left helplessly at their hands. Takže jsme jenom bezmocně ponecháni v jejich rukách. And if we say, well, I don't believe it, they say, oh, you don't believe it? A když řekneme, ale já tomu nevěřím, tak oni se diví, tomu nevěříte? You don't accept science? Nepřijímáte vědu? You poor fool. Ty nebojí hlupáku. And they chastise us, they criticize us, they say we're uneducated, we just don't understand anything. Oni nám nadávají a hubují nám a říkají, že jsme jenom nevzdělaní, že ničemu nerozumíme.
So, why should we accept that? There's no evidence. A proč bychom to měli přijmout? Tomu není důkaz. We can't prove Vedically, nor can we prove scientifically. Nemůžeme dokázat vedicky ani vědecky. We have to go on faith either way. Musíme tam i tam věřit. At least the Vedic version is much more acceptable. The distances are reasonable. Alespoň ta védská věda je mnohem přijatelnější, ty vzdálenosti jsou rozumné. They give an exact explanation of where the planets are in the universe, how far they're away, how big the universe is, 4 billion miles across. Oni dávají přesný popisy, jak je vesmír velký, jak jsou vzdálenosti planet, jak jsou umístěny planety. That seems quite reasonable. To se zdá značně rozumné. So better to put our faith in the Vedic system because all the personalities that we're hearing from are great self-realized souls. Takže je lepší důvěřovat védskému systému, protože ty osobnosti, od kterých zde nasloucháme, jsou velké seberealizované duše. They're not crackpots. Oni to nejsou to rozbitý hrnce. Crackpot? You know what a crackpot is? I just translated. Crackpot is just someone who says anything. He doesn't have any. He just speaks anything. He's a crazy person. Yeah. Takže to je takový blázen, který říká cokoliv ho napadne. So therefore we put our faith in. And not only that, not only are we getting the great sages, but the Supreme Personality of Godhead Himself and Lord Brahma. These are the best authorities, the best scientific authorities, and they're confirming that this information is correct. A nejen, že se to dozvídáme od velkých seberealizovaných duší, ale nejvyšší pán osobně a pán Brahma, což jsou nejvyšší autority, oni potvrzují, že to je správné. Brahma himself, he designed the universe under the direction of Krishna. Brahma sám vytvořil tento vesmír pod dohledem Krishny. So why shouldn't we accept Brahma's version? Takže proč bychom neměli přijmout Brahmovu verzi? Brahma's still living. Brahma stále žije. It's not like he's dead and gone and we don't know whether his theory had any value or not. To není, že zemřel a nevíme, jestli jeho teorie měla nějakou hodnotu nebo ne. He's still living and he's still managing the universe. On stále žije a stále manažeruje vesmír. Scientists say, Brahma? We don't know about any Brahma. Ale jakmile řekne Brahma, tak my neznáme žádného Brahmu. So why don't you learn from the Vedas? Tak proč se o něm nedozvíte z Ved? No, they're too old. Ne, ty jsou příliš staré. No, we don't accept that. They're too old. We like new. We like experimental knowledge. A to nemáme rádi, to je starý. My máme rádi nové experimentální poznání. So we don't accept their method. Takže jejich metodu my nepřijímáme. Our method is to hear from higher authorities. Naše metoda je, že nasloucháme od vyšších autorit. So are there any questions? Máte nějaké otázky? Přestože je řečeno, že je velká výhoda narodit se na území Indie. Although it is said that it is very beneficial to take birth on the land of India. Prabhupada byl nejúspěšnější na západě, přestože někdo z jeho následovníků začáteční neměl nějakou védskou výchovu. Srila Prabhupada was successful in the West, where no one from his followers had Vedic culture. Že to nezdá se seš taková So, according to this, it doesn't seem to not be so beneficial to take birth in the West. Doesn't seem to be not beneficial. Yeah. Well, yes. If the preaching goes on expanding, then it's all right to take birth here. Takže samozřejmě, když kázání pokračuje a rozšiřuje se, tak je to dobré zrodit se zde. But those who don't take part in the Sankirtan movement, they're all, very degraded. Ale ti, kteří se nezúčastní sankirtanového hnutí, ti jsou velice degradovaní. All eating meat, intoxication, gambling, illicit sex. Všichni jedí maso, přijímají intoxikaci, nedovolný sex, hazard. At least in India,
those who are born in some practically anyone born in India, they have a good chance of being free from those things. Prakticky každý, kdo se narodí v Indii, má velkou šanci, naději osvobodit se od těchto věcí. Of course, now India is becoming more influenced by the West, and that's unfortunate. Samozřejmě nyní Indie se stává více ovlivněna západem a to je neštěstí. But now we see also many young, nice, young, intelligent men and ladies are taking to Krishna consciousness movement in India. Ale také můžeme vidět, že nyní mnoho mladých, inteligentních mužů a žen v Indii také přijímá Krishna vědomí. Srila Prabhupada wanted that very much. Srila Prabhupada to velmi chtěl. So he'd be very pleased with that development. Takže s tím on je velice potěšen. But it's true, we're all servants of Krishna originally. Ale je to pravda, všichni jsme původně služebníci Krishny. Siddha Krishna prema sadhaka banoi, shravanadi shuddha chitte koreye yudoi. We all by nature are lovers of Krishna, we've simply forgotten. My všichni jsme svojí povahou milovníci Krishny, jenom jsme na to zapomněli. Any other questions? Další otázka. Já jsem teďka nerozuměl, když jsem četl o Gopí, že některé z těch Gopí vlastně byly zadrženy s tím manželem a byly připuštěny tance. A na jiném místě vlastně zmínká, že Gopí byly přítomny pouze svými duchovními těly a přitom vlastně ležely u svých manželů. Tak jak je možné, že se vlastně nemohli to Gopí zúčastnit toho tance? I didn't understand one thing in Krishna book. There is said that some of gopis were kept by their husbands, not allowed to enter rasa dance with Krishna, and on another place there is written that gopis were present only in their spiritual bodies while dancing with Krishna, and their like material bodies were lying down. So we can discuss that after. He can come and we can discuss that. Můžeme o tom potom diskutovat později. Můžeš třeba osobně. Is there any other questions about today's class? Další otázka, která by se týkala dnešní přednášky. Yeah. Přestupku přispívání svatého jména. Bych se chtěl zeptat, že ty přestupky mají kořen v nepozorném zpívání a když má osoba pořád jako problém s nepozorností, tak vlastně je předpoklad, že pořád bude dělat přestupky, tak jak se to můžeme vyhýbat, když prostě pořád bojujeme s tou nepozorností a myslím, že to neúspěšně. On the lecture it was said that one should avoid offenses while chanting holy name, and offenses are coming because of inattentive chanting. So what shall we do if we are always inattentive and we all the time fight with this inattention? So how can? Co byla ta poslední otázka? Je? Co můžeme dělat, když prostě pořád bojujeme s tou nepozorností a jsme s tím neúspěšní? Že budeme pořád dělat. So what can we do if we all the time fight with this inattentiveness and we are not successful? So it is quite possible that we will all the time commit offenses. So what to do? Keep trying. Pokračuj, snažit se. What else can you do? Co jiného můžeš dělat? Don't give up. Nevzdávej to. Utsahan nischayat dharyat. Tat karma pavartanat. Enthusiasm, determination, patience. Nadšení, trpělivost, odhodlanost. Regulative principles. Regulativní, Tat karma pavartanat. Keep trying. regulativní principy a pokračuj v úsilí. Sangatyagat satovate. Give up the association of non-devotees. Vzdej se společnosti neoddaných. Follow the footsteps of the great acharyas. Následuj ve šlepích předchozích áčáriů. Associate with the devotees. Združuj se s oddanými. Pray to Krishna. Modli se ke Krishnovi. Pray to Lord Chaitanya. Modli se k Pánu Chaitanovi. Then
Keep preaching. Pokračuj v kázání. This program, it solves all the problems. Tento program řeší všechny problémy. Just have to keep going on the program. Jenom musíš s tím programem pokračovat. It's like when a doctor gives some medicine. He says, okay, take this medicine 3 times a day for the next 2 months. Jako když doktor dá medicínu a řekne, tak tyhle pilulky ber 3krát další 2 měsíce. And you'll be cured forever. You'll get cured from this disease once and for all. It won't come back. A budeš úplně vylečen z této choroby navždy, už sem nepřijdeš zpátky. So we're thinking after 2 weeks, I feel better. Takže my si myslíme, po 2 týdnech já se cítím lépe. Maybe I don't need to do it for 3 months. Možná to nemusím dělat celý 3 měsíce. Maybe I can stop now, it'll be all right. Možná už to můžu teď přestat a bude to v pořádku. I don't feel bad. Necítím se špatně. No, you can't do that. Ne, nemůžeš to udělat. The program is Krishna consciousness, we have to follow it till we die. Krishna vědomý program je, že to musíme následovat, dokud nezemřeme. Till this body's finished. Do té doby, než tohle tělo je You hotové. can't stop, I'll stop now, maybe it's okay. Nemůžeš si říct, já teď přestanu a je to v To pořádku. your last breath, Hare Krishna. Až do posledního dechu. Last breath, Krishna. Poslední dech, Krishna. You have to follow this program. Then you'll achieve success. Tak pak dosáhneš úspěchu. You can't. If you give up beforehand, then you won't get. Když se vzdáš dříve, tak nedosáhneš úspěchu. Maybe difficult. So many bad habits we have and problems and bad karma, all that stuff. Je to možná obtížný, máme tolik problémů, špatnou karmu a tak dále. Doesn't matter. Just go on chanting. To nevadí, jenom pokračuj, zpívej. We like to lament, oh, I have such bad karma, my mind doesn't do what I want. Někdo může naříkat, já mám tak špatnou karmu, moje mysl nedělá, co já chci. I don't think the process will work for me. Já myslím, že pro mě ten proces nefunguje. No, it works. Ne, funguje. Have to follow it. Musíš následovat. Someone else have a question? Někdo další má otázku? Goswami said that according to opinions of some learned scholars, the universe is like this, and then it comes to mind that it could mean that according to some other scholars, it might mean something else. So one could doubt that if what is actually the reality. If some scholars have this opinion, the other scholars have some other opinion, and it makes seem like the materialistic science, which is not. Which we don't believe that this is the reality because there are so many opinions about it. Oh, that was English. Okay. You want to translate it? Or Přeložíš to? Tak moje otázka byla, že bylo řečeno, že Šukadev Goswami řekl, že podle názoru některých mudrců to je takto. Takže může člověka napadnout, že názor nějakých jiných mudrců může být jiný. A tak to může porovnat vlastně s hmotnou vědou, která vlastně si taky není jistá, protože někdo říká tohle a někdo něco jiného. On some minor things there are differences of opinion. Ty názory se různí v některých méně významných bodech. Not on the whole situation. Ne v pohledu na celou situaci. It's like also in the Bhagavatam, it's stated about the hellish planets. It says some say there are 28 hellish planetary systems and some say there are 21. Jako co se týče pekelných planet, je řečeno, že někdo říká, že je jich 28 a jiní říkají, že je jich 21. Okay. So that's a minor principle. Takže to je méně významný princip. Minor difference. To je nepatrný rozdíl. Or maybe a different way of counting also. Some may include some of the planets in the 21, some may include them. No, that is a separate. It's like some say Czechoslovakia, it's part Czech Republic and Slovakia Republic. No, it's one, it's Czechoslovakia. So some may have different opinions. Taky může být různý druh počítání, že někdo může zahrnout do těch 21 jiné a někdo říká, ne, ty jsou zvlášť oddělené. Stejně jako někdo řekne Československo jedna země, ne, ty jsou oddělený. It's a different way of looking at it, that's all. To můžou být různé pohledy, jak se na to dívat. But they actually have the knowledge that there are these planetary systems. They are hellish planets. People do go there and they have to get punished and, Maharorava's there.
Ale oni ve skutečnosti mají poznání o tom, že existuje tento planetární systém, že existují pekelné planety, že tam lidé chodí, aby získali potrestání, že tam existuje Maharaurava. So there's no discrepancy there. Just on a few of a few details, that's all. Takže v těch základech nejsou rozdíly, jenom pár detailů se může lišit pohled. So we don't let that disturb us. To bychom neměli nechat, aby nás to znepokojilo. Okay, we'll stop there. Thank you very much. Grantaraj Srimad Bhagavatam ki Jai.